Dobrý deň, volám sa Lucia Kliková, pracujem ako fyzioterapeutka. O týchto technikách som sa dozvedela z internetu. Veľmi ma zaujali a preto som si to chcela vyskúšať aj na vlastnej koži. Ide skutočne o jednoduché a veľmi účinné techniky a odporúčam ich ľuďom, ktorí trpia bolestiami alebo pracujú s ľuďmi a chcú im tých bolestí uľaviť. Ide skutočne o techniku, ktorá je založená na dlhoročných skúsenostiach pani Kolibovej a verím, že aj ja ju využijem vo svojej praxi. Dobrý den, tak já jsem Martin Sejk, zabývám se masážema asi 7 let a cvičením. O paní Kolibové jsem se dozvěděl z internetu, na cestách k sobě na videu a velice mě to zaujalo, že ta technika je jednoduchá a účinná podle toho, jak tam hovořila, o čem jsem se přesvědčil na tomhle semináři. Věřím, že to, co jsme se tady poznali, tak se mě otevřelo oči v tom směru, jak propojit v tom těle místa, kterých jsem zatím asi nepropojil. Tak já se jmenuji Gábina, věnuji se kraniosakrální terapii už asi tak 20 let. Právě jsem absolvovala balanční techniky paní Kolibové. Tahle technika je velice účinná, velice mi pomohla se znovu postavit na obě dvě nohy. Pomohla mi srovnat prostě můj postoj, moji pozici ve svém těle. A na druhé straně jsem se naučila jednoduše pracovat s lidským tělem, se žebry, jednoduchými technikami, prostě jak si srovnat vlastní tělo. Takže som Ivana, prišla som zo Slovenska na kurz balančnej techniky. Našla som si ho na internete, na cesty k sebe. Dáška sa mi veľmi páčila, ako o svojej metóde hovorila. A kurz bol super, splnil moje očakávania a je jednoduchý, dá sa naučiť aj lajkom. A v budúcnosti by som chcela navštíviť aj ďalšie pokračovacie kurzy. Takže jmenuji se Kristýna Plačková a navštívila jsem tenhle masérský kurz. Velmi jsem si tento masérský kurz užila. Byla tady příjemná parta lidí. Paní Kolibová byla úžasná, všechno nám perfektně vysvětlila laicky. Všechno jsem okamžitě pochopila a určitě budu tyto masérské techniky používat nejen na své rodině, ale i taky na klientech a moc se těším na další kurz, který bude probíhat příští rok.